babičky, dědečci a rodinní příslušníci. Chtěla bych vás přivítat na naší vánoční besídce. Jsme rádi, že jste se na nás přišli podívat v takovém počtu, protože děti už se na vás moc těšili a dalo jim opravdu spoustu práce pro vás tuhle besídku připravit. Doufám, že spolu strávíme pěknou hodinku a že tady v tom předvánočním zhonu a zmatku bude pro vás besídka příjemným osvěžením a že přispěje k takové pěkné vánoční atmosféře. Thank you.
běhají, ježka všude hledají. Květinhle se běhají, ježka všude hledají. Ježek píchá do všech stran, já se chytit nenechám. Ježek píchá do všech stran, já se chytit nenechám. Nastoupíme do vláčku za plničku. Vláček jede kravě v misi, také na vahroně. Jeden vagon, druhý, třetí, zapojte se všechny děti. Pálí svánek houká, uuuu, mamí tačí z okna houká. Když stojí vláček v krylu a zase dá do pohybu. Zavoláme komínika, se má dobré nápady, se
Děkuji.